No, takže je něco kolem 1 hodiny raní, 19.5.2014. Včera jsme teda řekli, že budeme studovat tvrdě, naučíme se nějaké věci, no tak jsme na tom pracovali. Studovali jsme, ne tak tvrdě, a nemůžeme říct, že jsme se něco naučili. Ale snaha byla, hele, takže snahou to začne, druhý den bude snaha větší, třetí den už se snad jako nějak do toho zapojíme. No a ty prognózy, jak jsem mluvil, tak jako, však my to nějak dáme, že jo. Možná jindy, možná pozdějc, ale hlavní je prostě ta touha vyhrát, že jo. A to prostě naše srdíčko, tam to je a chceme jít dál. No a tímhle bych se pro vás rozloučil, jelikož jako tak za 5 hodin stávám a musím taky zajet do té školy, že jo, abych to tam udělal. Z domova neudělám všechno. Tak zatím tě péro špéro a zítra.